oni tady nejsou ty záchody. Tak jsme na pláži hotelu Orlík. A Orlík je teda pěkně vypuštěný. A je tady opravdu extrémně málo vody. Ale... Marina občerstvení. Nevím teda, o kolik je to upuštěný, ale oproti tomu, co jsme tady byli v létě, tak jako opravdu hodně. Ale co je ta loď? Tak to ani v létě nebyla ve vodě, ale tak 2 metry od vody. Teď je to takových 6, 7, možná 8 metrů. Skoro by se to dalo přejít suchou nohou. Těžko říct, jestli to stihnou ještě dopustit do sezóny do léta. Ale... Ale vzadu. To asi na těch videích nebude vidět. Ale vzadu, ten břeh, tak tam je opravdu třeba o 4 metry, o 3 metry méně vody. Podle té rysky, co tam je standardně od standardního stavu přehrady. Letošní sezónu opět zahájili na Orlíku, v kempu hotelu Orlík. Protože se nám tady prostě líbí, je to tady super. Proti loňsku o něco málo zdražili. Letos stojí karavan nad 4 metry tisícovku na noc. Ale platí se jenom ten karavan. Neplatíte za osoby, za elektriku, za sprchy. Nic takového. Takže my jsme tady vlastně dva dospělí dítě, dva psy a tisícovka. Myslím si, že to není tak strašný. Nikdo neřeší, kolik spotřebujete elektriky, žádný žetony do sprch. A je pravda, že Velikonoce, že tady bylo hodně nadspáno, nebo je tady hodně nadspáno.
Standardně jsme tady byli v létě, tak tady bylo maximálně, mám počet, 20 karavanů. A teďko na Velikonoce nám paní provozní, myslím, že to je provozní, říkala, že je tu 29 karavanů. Každopádně sociálky furt čistý, karavany tady paní rozprostřela po tom kempu, takže vlastně to není tak, že by tady byla fakt hlava na hlavě. Nějak se tady všichni navzájem tolerujou, takže to je super. Celá i skvělá parta lidí tady. A funím jak prase, protože jdu ten kopec od pláže nahoru. Takže za nás opět super volba. Personál stejný jako byl loni, což je super. Super příjemný jako byli loni, což je taky super. A já se všechno, protože sotva dýchám. No, tak jo. Tak jo. Čus. Jo, ještě na čus. Údajně tady chystají to, že vlastně celý ten kemp jako rozparcelujou. Aby tady byly klasický parcely na karavany. Aby to nedocházelo k tomu, že tady karavan každý postaví tak, jak mu padne od ruky, od nohy. Nevím od čeho, tyhle, to je kopec. Což by bylo za mě super. A plus tady ještě rozšiřujou ten kemp o dalších 5 asi nebo 6 míst, který by měly být čopnutý jako kousek vedle. A měla by to být údajně buď nějaká VIP nebo klidová zóna. No, takže to všechno je v plánu. Ty vole, dobrý. A teď fakt čus, nemá zdechnu.